tady bude cesta. Jo, je tam bedna, je to tam, hele. Dá se to projet? Dá. O, dokonce dvě bedny. Tak co pak to tu máme? Raketomet. Ježíš Maria, to je frenzák. Ale jo, to asi chci. Ale já umřu, když to budu používat. Já to asi nechci. Já to radši ne, radši ne. Teďka jedu na jistotu, když bych rád to tady rozsekal. A když jsem to zkoušel naposled, tak jsem to nepřežil. Teď jsem chtěl střelit, to by nebylo dobrý tím raketometem. Já si ho ani nemůžu změnit, sakra. Raketometem do bedny. Tak konečně, teď už mám všechno, co chci. Kromě dalších násobičů. Můžu nastoupit do auta, když mám tady toho frenzáka, můžu. Takže tohle jsem vyžral a tamhle mě, teda tady, když si podívám, násobič. Tak ještě tady v té čtvrti by měl být násobič, ten vyžeru a můžu, to bude krát 6, můžu něco dělat. A kdybych tenhle frenzák dodělal, tak bych za to měl hodně bodů. Že to je moc nebezpečný, radši ne. Náru by přišel Polda a to by bylo zlý. To bych se jen tak raketometem nezbavil. Počkej, kam to jedu? Já už, no, nebo jedu dobře. Tady by měla být zatáčka doprava nahoru. Ale já potřebuji ještě doprava. Tahle bedna ne, to není ona. Hele, podezřelý auto. Ono mě to chce zabít, ten raketomet. No, už to failo, už je to bezpečný. Tohle si vemu. Tady bude nějaká mise. To teďka nechci. Ale můžu si to zapamatovat. Já potřebuji se dostat tamhle dolů zase. Tamhle je ta bedna, ale to není ona. Já tam nenastoupím, já jsem si zablokoval dveře. Takže bych si vzal tohle auto. Ne, tam bude mise. Ale mohl bych. A to bych mohl umřít. Tak nic. Ne, musím, nesmím dělat blbosti, musím takticky sbírat tady ty násobiče. Pak jde po mě Polda. Kdo tam běžel nějak divně? Nejde, dobrý. Takže tudy, tady na ten trávník se potřebuji někudy dostat, takže musím si jet dolů zase zpátky. Kudy se tam sakra dostanu? Tady. Můžeš tady bludiště. No jo, takhle nějak. No tak teď už vůbec nevím, kde jsem, ale to nebude tato bedna. No, jak to říkám, že to není ona. Tam bedna je někde. To už jsme zase moc daleko, to je v prostředku. V prostředku tohohle komplexu. Ale ona tam možná právě není. No. Ještě. Tady to nevypadá, že by mělo být. To by mělo být ještě dál. Takhle bych měl jet. No a tady by měla někde být a není tady, no. Tak tady asi se objeví až později, no. Bohužel. Au. No nevadí, takže tady to mám vyžraný. Tak teď je otázka, jestli mám sbírat další. Ne, nemusím, mám klíč. Takže kdybych umřel, to mi násobič nezmenší. Kdyby mě zabás Polda, tak díky klíči mi to taky násobič nezmenší. Takže můžu jít dělat misi a můžu zkusit rovnou tady to auto, co tady parkuje. Jo, je pravda, že trojka byla taky dobrá, hlavně konečně plně ve 3D, ale absence krka a prdění místa klaxonu mi chybělo. Tak, tamhle vidím, že nalevo není zábradlí, to je nějaký nebezpečný, tam se musím podívat. No, asi jen tak. Kdybych nevybral zatáčku, abych zaparkoval rovnou do vody. Já tam snad... Ježíš, já zaparkuju dvě auta tak, že se nedostanu ani do jednoho. To musím opravit. Je řešeno. Tak. A nic. Možná proto, že mám tady tu šipku. No, nevadí. Tak já si vemu tohle auto a jedu. Jedu za misí. Au. Sakra. To je rychlost.
se ani neudržím na silnici. Tady se mohl jet po chodníku, to je mnohem bezpečnější. Akorát potom je blbý, no. Chytnou ty poldové, když náhodou někoho přejedu. Ježíš, ještě horší, když spadnu tady z vejšky a zabiju se. To je strašný. To je strašný, tato kolizní jízda. Ježišmarja, kde je to až sem? To mám jet někam úplně dolů? Tady bude ten tank vlastně napravo. Už mi to rachtá, už mi to nejede. Takže já potřebuji jiný auto. No, to jsem s ním moc daleko nedojel. No. Ono sice pěkný, že je rychlý, já jsem mu tady to normální. Ale nakonec je vlastně pomalejší a ještě nebezpečnější než normální auto. Tady už jsem to měl někde vohnout. No. Samozřejmě, jako když jsou někde stromy, tak já se musím... Ale bedna. Vlastně nechci. Už nic nechci, jenom násobiče. A teďka si chci vzít misi, dokončitý, získat vyšší násobič. Tohle bych si ale teda mohl vzít. Ježíš, pistolka. Ještě, že už mě, umím měnit zbraně. Ještě jsem se do něj netrefil. Tohle auto je stejně nějak moc rychlý. Ježíš, to jsou tady ty, co to já mám za mise, co jsem si to vzal. Ty mám zase povraždí Čechny. Kdo to tady repuje s těma plechama? Co to je? Co se to děje? Nebo to střílejí oni, nebo co se to... Ne. Já nevím, co to děje. Ale on jde po mně polda. Ježiši, jak to? Co jsem provedl? Já, jestli bych se neměl spíš vrátit a přelakovat. Říkal jsem, že půjdu na jistotu, ale zase se ho nemusím bát. Já to tady zkusím takhle trochu pokropit. Trefil jsem něco? Asi ne. Teď to pokropím. Oni se nebojí, oni se nechají zabít. Jo, moment! Tady to jsem minule dělal, že jsem nechal toho posledního, až ten poslední. Když jsem zabil toho posledního, tak teprv mi to failo. Oni se tam nechají zabít. Já ho netrefím. Přímo mezi tím, mezi mým roz... Už jsem se lak ty šipky, že na mě něco... Je, už je to tady, už je to tady. Pryč! Přijdou po mně, no tak to je zlý. Tak to musím honem do lakovny, do té, do který trefím, a je. Už jsem už málem poměru už tedy. To bude ale horší. Já tam sice trefím, ale oni jak po mně jdou, tak to... Zničej mi auto, začne mi rachtat. Budu chtít přesednout a to bude moje smrt. Tam mě chytěj. Kam jsem to zase dojel, proboha, hele bedna. Tady jsem ještě nebyl. Mám plno. Ani to nevyužiju. Sakra, kdyby tady bylo nějaký auto na výměnu, aspoň tady je takový klid. Počkej, když je tady klid, to se podívám na mapu. Kde to asi jsem? Jeřáb někde. Nahoře voda. Jo, já jsem až za mostem už. Já musím zpátky kousek. Ježišmarja, no už jdou po mně čtyři. Hele, co to je? Bombárna. No, to je blbý, to nechci. Proč já nejsem na druhé straně toho mostu, kde je ta lakovna, sakra? Ježiši, tref se tam. Doufám, že se policajti bojí na most. Zatím to vypadá jako klídek. Ježiš, jsou za mnou. Nechte mě tam dojet, prosím. Vy mě i nech... Ne. Pryč, vystup, uteč. Uá. Tak to ne, to je konec. Snažil jsem se je postřílet, protože... Jinak to nešlo. Kdybych utíkal, tak oni by mě dostali.
mě zastřelili. Jenže zase nemám klíč teďka. Ach jo, musím najít klíč, ale to já nevím, kde jsem, takže musím nejdřív najít sám sebe. A pak klíč, hele, tady je most a z obou stran je voda, jo, tak to můžu být na jednom ze dvou míst. Pokud je tady zelená zeleň, tak jsem na tom pravém mostě, jo, je tady zeleň, tak jsem na tom tady. Takže teď se podívám, kde je klíč. Tady to by mě zbavilo poldu, tohle taky. Násobič hned u kraje mostu, jak jsem jezdil, tam nic nebylo, no, tak to asi pozdějiš. Násobič tamhle v rohu vpravo dole. A vedle klíč, takže tam jedu. Takže to musím prostě doprava dolů. Kudy to půjde? Tady bych mohl po chodníku, na mostě nechodí lidi. Ale bedna, tam bude pistolka, že jo? No, vlastně. Tak teď jsem u mostu. Jasně, já se tam ještě podívám, ale to je blbost, tam jsem přímo naboural do zdi, to bych to viděl. No tady. Tady nic není. Tak já potřebuju úplně dolů teďka. Ještě jsem pořádně nic neudělal a už mám 100 litrů. Jo, to jsou ty násobiče. Tak. Jsem z toho udělal úplně taktickou hru. Strategii možná. Ježišmarja. Potřebuji za ty baráky dole se dostat. Někudy. Je tady nějaký vchod. Ježiši, už jde zase po mně. Oni mi skáčou pod kola. To je strašný. Tady není žádný vchod, ale tamhle byla nějaká mezírka. Možná by se tam dolo naspat. No já se tam nedostanu. Tam by měla být cesta tady někde už. Nebo jsem někde jinde, sakra. Já jsem asi někde jinde. Já musím zpátky, já se musím přelakovat. To nejde takhle mít v patách poldu. Nejhorší je, že člověk tady hodinu jede se přelakovat. Pak ho, když ho nezabijou, tak pak hodinu jede zpátky, přejede omylem jednoho člověka a může to dělat znova. Hele, vlakovna. Kde to sakra jsem? Jsem našel lakovnu, ani nevím jak. Dejte mi nějaký orientační bod. Tady je velká... Aha. Jo, tak já jsem byl až úplně dole. Tak hned vedle té lakovny by měl být klíč napravo. Takže tady je ta lakovna. A je tady prd. No, takže ani klíč mi nedají. Ježíši, ale naštěstí jsem tady u lakovny, tady můžu přejít, že koho chci. No, alespoň vím o druhý lakovně, teda přesně kde je. A tamhle to druhý to byl násobit, že jo? No, tak tam se ještě podívám, tam by měly být nějaký tři baráky podlouhlý stejně. A za prvním by to mělo být. Tohle asi bude ten jeden, druhý, třetí, jo. A za prvním by to mělo být. A něco tady je. A byl to násobič? Mám krát 6, dobrý. No tak aspoň, že tohle vyšlo. Ano, já se musím vypravit ale za tím klíčem zase. Takže kde je další klíč? Tamhle dole, dobře. Takže klíč. To musím jet tudy, za lakovnou, daleko, pod mostem projedu. To mám radši tady, po směru. Přece jenom je to bezpečnější trošku. Tohle sanitka jede nějak rychle. Sakra, už jsem projel pod tím, asi jo. Nebo ne? To bude zlý. Tady mi nedají žádnou nic, čeho bych se mohl chytit. No to už jsem na konci. Jasně. Tak to už jsem moc daleko. Tak to jemu zpátky.
Já mám takový dojem, ježišmarja, tady je voda, tady bude odbočka dolů. Ne, tady bude. Jo, bude tady odbočka dolů. Tak, tudy. Do vody ne. Ale ono by to tolik nevadilo, abych ztratil jenom život. Takže to jsem, jo jasně, a tady nahoře má být nějaký dlouhý barák, to bude asi ono. A tady je bedna, a to bude ono. Klíč. Jasně. Tak se mi to líbí. Já mám takový dojem, že jak tady budu sbírat ty násobiče a než se k ním dopracuju, tak tím bouráním naberu polovinu peněz, který potřebuju. Jo, takže teďka už konečně zase mám všechno, co chci. Respektive klíč. A můžu jet za šipkou. To znamená, že asi je ještě rozdělaná tam ta mise. Což znamená sejmout ty parchanty. Já vlastně nevím, co se tam má dělat, protože minule, jak už jsem říkal, tak já jsem všechny chtěl postřílet. A jak jsem zastřelil toho posledního, tak mi to failo. Takže teďka asi budu muset nechat jednoho naživu a nevím, proč oni tam teda jako stojí a nechají se zabíjet a nic nedělají. To je podezřelý. Ale musím být připravený na všechno a musím být hlavně připravený zdrhnout. No, tyhle jsem tady rozmasakroval, takže tady toho jednoho ještě sejmu. A pak se začnu bát. No a co s ním? Ježíši, to se mi snad zdá, kde se tam vzal. A ještě mi to failo. Ach jo, to se mi zdá. To se mi zdá. Já se nedozvím, co to je za misi, prostě co s ním mám udělat. Mě tady někdo zajede, ne? Jak mají ve zvyku. Tak musí tohle pobalit auto. No nemůžu teď, musím jít zase prostě za klíčem. Mám násobič 6. Je mě teďka za bas polda, tak mám násobič 3. No ale zase musím se najít nejdřív. Hele, zase jsem u nějakého jeřábu, to by mělo být jednoduchý. Jeřáb. Ale tady nejezdit přes zdi do vody. Tak jeřáb a beton okolo jeřábu. Takže to je někde u vody. To vypadá, že jsem tamhle. Už se vidím. Takže kdybych jel rovně, tam je zase podplácedlo jenom. Tady je milion nějakých věcí, tu vůbec nevím, co je. Já se tam podívám, to je nějaký divný. To by bylo skladiště jenom samých beden. A nebo? Abych tady nedělal blbosti, já potřebuji prostě klíče. Koukám, že těch klíčů tady moc není. To není vůbec dobrý. Tak tamhle mám klíč. To je zase složitý se tam dostat. Takže já jsem tady u toho... Takže já musím... Asi nějak takhle bych to řekl. Tady po široký silnici to je jedna, dva, třetí odbočka doleva. Jedna... Dva, tři. No a tady jak bude obočka dolů, tak naproti. O, já jsem navigátor. No, tak. No, můžu jít zase dělat misi, ale to zase, tak když ho nezabiju já, toho člověka. On se splašil, začal utíkat. Já mám takový dojem, že kdybych se mu měl dát co proto, kdybych si takhle změnil zbraň na ruku, že bych mu dal pár ran pěstí a že by to třeba tu misi dokončil, že co pak mě Polda nechal. No tak teď, která byla ta bezpečná mise? Já jsem měl za to, že tadle. Za poslední to určitě nebyla, to musela být teda tadle. Tak co po mně chtějí? Zavolá, jo, musím čekat na telefon. To bude, myslím, to vybírání těch parkovišť. To je ta bezpečná mise, kde se nic neděje. Všichni mi dávají jenom prachy. Tak, tady je lakovna, to už taky vím. Schválně, jenom si to tak projedu. To znamená, že bych musel jet rovně. Rovně. Zase ožralý Polda. Co to má být? A dolů?
Jo, a je tady lakovna. Tak to si pamatuju, dobrý. No, ale já jdu teda... Hele, bedna. Teď nevím, kde jsem podle mapy, ale podívám se, co tady mají. Nepotřebuju, toho mám plno. Machine gun. Tak. I když já bych se měl zaměřit na ty násobiče, ještě mám teprve 6. Teprv, no. Se nedá říct teprv, protože to je asi nejvíc, co jsem kdy měl. Jo. Jdi a pozbírej je. Ty prachy. To je na těch na... Ne, nádražích. Na parkovištích. To je pohodička, tady rozjetý lidi na silnici. Taková pohodička, až je to škoda dělat bez maximálního násobiče. Že bych cestou si mohl sebrat ještě nějaký. Že problém je, že oni tam prostě všechny nejsou, no, teďka. Se tam objevují až postupně a tady budu bloudit a... Zbytečně. Tak, ale nejdřív bych musel stejně zjistit, kde jsem. Takže jsem na obrovský silnici se zelení. To už jsem měl zahnout, ano. Že to je ta střední silnice. Tady jedu nahoru. No to může být kdekoliv. To nepoznám. Pak jedu dál nahoru. To můžou být tady ty tři silnice. Pak jedu ještě dál nahoru. No tak teď už nevím vůbec, kde jsem. Kdyby na té mapě byly aspoň ty parkoviště nějak poznat. Asi jedu blbě. Tam, že ho nezajedu, ještě se mi to nikdy nepovedlo. Tak snad ani teď. Tak. Tak já budu někde přibližně tady, takže já se podívám. A tam je klíč a já ho mám. Klíč nechci teďka. No, tady už jsem šmejdil. Úzký silnice, aspoň by měl dát pořádný široký. Ale lakovna, lakovna, moment, tam má světlý podklad, hlínu pod sebou, to bych mohl identifikovat. Ano, možná jsem to identifikoval. A teďka mi je to na prd, protože nikde okolo není žádný násobič, který... No až tamhle nahoře, který tam stejně nebude. No, no nic, jedu dál. Tady to vohnu. Ježíš, tady dole bude parkoviště. Ale tam nemůžu. Hele, tamhle bych mohl sjet. Tady to uličkou. Nevím, jestli je to úplně bezpečný. Nerad bych skočil. Tak. Pomalinku. No, dobrý. Tak. Další prachy. Nezajet, radši mu nebudu líst před auto. No nastupne. Co to tady zase troubí furt? No netroubím to já. Se vždycky někdo zblázní. No radši nebudu. Nebudu řešit a jedu prostě do cíle. Dá mi to dost peněz, možná mi to objeví nějaký násobiče na mapě, tak... I když bych pochyboval asi hned po druhý misi. Kor ještě, která failla. Ty všichni tak dodržují předpisy. Ale mě vždycky vyděsí, ale dobrý. Šmaré, kam to až jedu? Já vím, tohle auto jsem tady nechal v prostředku já, ale... Tak poctivá hra, že ani nevyhazuje... Nebo nemaže ty auta, který tady nechám. Ještě jsem teda nepřišel na způsob
který maže a který ne, protože úplně všechny tam asi nenechává. Tak. Do Číny, co nejrychlejš, oni chtějí všechno, co nejrychlejš. Ještě ke všemu ani nevím, kolik mám vydělat těch prachů, já jsem si to ještě nezjistil. Ale pořád doufám, že to bude jenom ten milion. Pistolka. Když já mám všechno, já nic nechci. Oh, no nechci nic vlastně, no. Já mám dokonce i vestu. Pane bože, ono mi ujelo kolo. Už vestu nemám. No, tak to je pěkný. Měl jsem všechno. Jen co jsem to dořekl, ujede mi kolo, všude jsou ploty a najednou tam není. A hned se to rozseká. Dejte mi aspoň něco lepšího, ať se svezu. No, děkuju teda. Vulture. Hele, ohnivák. Pojď sem, stůj, já ti musím trochu přinabourat. Tak, by si zastavil. No. No ale tak to funguje, mi dali pořádný auto. Že by mi k něčemu bylo. Protože ho rozsekám hned v první zatáčce. Musím zase dolů, ježíš. No a tady dají všude ploty, kde je to úplně na nic. Ale to projel. Ale tam. Tamhle bedna, tak to si musím vzít. To bude asi nějaký raketomet. Nějaký frenzák. No ale klíč mi zůstal, to je nejdůležitější. To bych mohl risknout i toho frenzáka. Ježiš, proč já mám vždycky pravdu? Jo, to jsem zkoušel minule, tady jsem si zaparkoval auto a pak jsem o něj chcípnul. Protože jsem s tím střelil do toho svého auta. Se mi líbí, jak se chechtá. A mě co stojí. Bych mohl odprásknout. Nic nejde, hej, potřebuji ničit. Ježíš Maria, ale hlavně život. No jako dobrý, no, ale násobič by byl lepší. No tak to bylo lehký, tak to jsem mohl risknout i tamten minule. Ale nevím, jestli jsem měl klíč v tu dobu. Kdybych náhodou provokoval poldy, jak mě zavřou a nic se neděje, takže je to v pohodě. Že si můžu dovolovat. No, ale vedle nějaká podezřelá ulička. Ale bednu jsem tam neviděl. Tady je ten ožralej polda. Radši pryč od něj. Já snad musím nabourat každý auto úplně. Lakovna, hele, že bych se přelakoval, abych měl nový auto. Jsem se lék, že zase něco začne tikat. Oda. A jak tam přilít? Čekal, že pojedu a narvu to do něj, ale tentokrát mu to nevyšlo. Ale tady je Čína. No, a tam mám vlastně jet. Ježiš, to je divoký auto tohle. A teďka zase dostanu tu misi, kterou jsem ještě nikdy neudělal taky, protože to skončilo jako vždy. Omylem přejedu něk... To mám zajet, jo. Oni mi ho chtějí sebrat. Oni mi ho sebrali. To by určitě sežralo jakýkoliv jiný auto. Ježišmarja, člověk jednou potká tady to a oni mu ho seberou. Tak a máme, co chtěli, co říkali. No zase z někoho udělat nějaký exemplář. Mám 350 litrů. A násobič mám 7, to se mi líbí. Tak nevím, jestli umím udělat z někoho exemplář, ale zkusím to.
snad by to taky mohlo vyjít. A mě ať do mě nestřílej, ať mě nezabíjej, ať mě nechaj bejt, ať tam stojí jako tam ty paká, který se nechali hezky postřílet. To by se mi líbilo zase. Akorát kdyby se do toho nemotal ten Polda.